Vítejte na našem představení Jeden telefonát. Originální projekty taneční skupiny Balanc Velkých Bílovic jsou již velmi vyhlášené. Mozkem a choreografem této skupiny je Anička Teturová, která opravdu srší nápady a fantazií. Nikdy nic není jen tak. Svými choreografiemi předává poselství. Nejinak je tomu i u nejnovějšího projektu Jeden telefonát. Odkud vlastně čerpá své myšlenky? Naše představení se jmenuje Jeden telefonát. Pojednává o tom, že představujeme jedno město, jednu ulici a různé domovy. Ukazujeme lidem, co může nastat, když zazvoní takový jeden telefonát v konkrétním domě. Například může nám někdo zavolat, že někdo přijde na návštěvu, zrovna když nemáme uklizeno. Může zazvonit telefon a zjistíme, že zrovna třeba jsme něco nezaplatili, nějaký účet nebo něco, už jsme opravdu na nule a třeba nás čeká zrovna exekuce. To je ta nepříjemná část. Pak může zazvonit telefon, může volat nějaká kamarádka, zjistíme, že třeba volá tak dlouho, až ztratíme pojem o čase a o realitě a ztratíme tak kamarády okolo sebe. Pak je záznamník, jedna část, a ta pojednává o tom, že můžeme mít někdy takový strach zvednout telefon, až to stále odkládáme a třeba právě prošvihneme nějakou naši životní šanci. Předpokládám, že by z toho mělo vyplynout teda i nějaké životní ponaučení. Přesně tak, tento příběh je opravdu ze života a troufnu si říct, že z mého života, jelikož velice nerada telefonuji, ale je to vždycky nějaká výzva zvednout ten telefon a vlastně dozvědět se, kdo je na druhém konci a zjistit vlastně, buď nám přinese něco příjemného a někdy něco nepříjemného, ale to je prostě život. Hlavní uměleckou vedoucí je již mnoho let Lenka Růžičková, zakladatelka taneční skupiny Balanc, která stála za opravdu prvními krůčky a úspěchy celé taneční skupiny. V současné době se věnuje mnoha stylům rozvíjení těla a ducha a ve Velkých Bílovicích je hlavním motivátorem ke zdravému pohybu. Leni, můžeš představit taneční skupinu Balanc? Ahoj Ladi, velice ráda. Takže taneční skupina Balanc začala své taneční kroky v roce 1998 pod mým vedením. Tehdy ještě v základní umělecké škole ve Velkých Bílovicích a pod záštitou města, které nás vlastně celou dobu tak hezky opečovává, takže za to velký dík. No a v té základní umělecké škole byla přes 20 let a za tu dobu si vyzkoušela mnohé od různých stylů, různých tanců. Účastnili jsme se mnoho soutěží, kde jsme vystupovali i v Česku, i v zahraničí a myslím si, že můžu nás pochválit tak s mnohými úspěchy na předních příčkách. Pořád se proměňovali tanečníci a lektoři. Já jsem vedla Balanc 20 let, ale vlastně teď už ho vede především Anička Teturová. Založila jsem spolek Balanc Velké Bílovice, takže už jsme opustili základní uměleckou školu a jsme na vlastních nohách. Jaké jsou největší úspěchy skupiny? Nedávno, myslím, že 2 roky zpět, mistři republiky v moderním tanci pod vedením právě Aničky. A potom dříve se mnou my jsme byli i vicemistři světa, mnohokrát na předních příčkách republikových. Důležitý pro mě je to, že vlastně Balanc pořád ještě existuje i přes jako ty všechny léta, přestože mnohdy to nebylo jednoduché, tak teďka musím říct, že jsou parádní sestava a já jsem z nich úplně dojatá a velice šťastná, jenom si přeju, aby to vydrželo co nejdýl. Co si myslíš, že bylo tím milníkem, co vás vlastně vystřelilo do výšin? Já myslím, že to, že jsme z malého města, a že jsme si řekli, že jako to chcem taky, že to prostě dokážeme, i když nejsme Praha nebo Brno. A to, že možná právě proto, že tady není tolik jako možností kam, tak jsme se velice brzo vlastně jako semkli a trénovali jsme velice úporně. Trénovali jsme prostě pátky, soboty, neděle, svátky, narozeniny, jako nezajímalo mě a proto si myslím, že se to jako velice brzo vyšplhalo jako do výšin. A ještě poslední otázka, jaký styl tančíte? Takže od prvopočátku se nejvíce zabýváme současným tancem, výrazovým tancem, contemporary a show dance. Samozřejmě holky teďka v poslední, nebo holky a kluci, protože máme občas i kluky v naší skupině, teďka je to Ondra, zkouší i další jiný styly, domlouváme si lektory i na street dance a jiné rychlejší styly, ale jako hlavní je pro nás moderní tanec. Za každým takovým výkonem je obrovské odhodlání a obrovské nadšení, kdy kolikrát nechápete, kde se bere ta energie, co dokáže zdolávat skály. Důkazem může být i nádherná světelná scéna, kterou vymyslela a i zrealizovala sama Anička s přítelem, a to v prostorách vinařství Singwein, kde běžně parkují zemědělské traktory. Že dokonce týdne zavolá, tak nevím, co se děje. Jak budete moc, tak se rozvěděte.
Jedinečné výkony nejen taneční, ale i herecké, obrovská energie a zápal pro věc. Tak to je naše jihomoravská taneční skupina Balance z Velkých Bílovic, taneční skupina z duší.